A koho vám mám teď sem zavolat? Ano, vyhovím vašemu přání. Václava Neckáře. Za králu šlechtici museli při lvici vzít. A jiné šlechtice chtít se či nechtít se být. K tomu měli boží požehnání, haleluja, a tím byly můj ty požehnání do tkání. Šlechtic vyprodá mu, co růži podá mu pat. Pak se šli za krále, když měl král na mále brát. K tomu měli boží požehnání, haleluja, a tím byli můj ty požehnání do tkání. A kdyby přišel sám, zmizeli do bytí vdál. Dáma i s růžem byl hostejná může mi být. Dnešnímu člověku nesluší k obleku šít. Do bytí jsou dál.